Prosím, dovolte mi vás přivítat na dnešní pozápasové tiskové konferenci, pozápasové tiskové na Dextonetu či Svitavy. Jako první může zhodnotit toto utkání pan kouč Růžička. Tak děkuji za slovo. V první řadě gratuluji Dušanovi, celému klubu hráli dobrý basket. My jsme věděli, že to tady nebude jednoduchá procházka růžovým sadem, protože to družstvo je kvalitně poskládané. Jako bohorový, tak hráči v dolním postavení mají vysokou kvalitu samozřejmě. My jsme přijeli s nějakým plánem, který nám zpočátku nevycházel, pak jsme přeskupili trošku síly, dostali jsme se do nějakého bodového plusu 5 bodů a z ničeho nic jsme vypadli z role, absolutně nechápu. Takže jsme udělali několik triviálních ztrát, v prvním poločase jich bylo 10, v druhém už jenom 2, ale Ostrava byla dneska hladovější, byla lepší, byla agresivnější. To dokumentuje jejich 14 útočných doskoků, 31krát stříleli z čáry trestního bodu, protože byli prostě agresivnější. A v neposlední řadě někteří hráči prostě začali lítat po posledních výkonech v oblacích a byli jsme trapní, když nedáváme absolutně volný bojtakty, nedáme trestní hody za stavu minus 4, máme 2 otevřených trojky, místo toho, aby jsme ukázali killing instinct, tak ukážeme, že se bojíme a toho domácí prostě využili a my jsme se pak jenom nadechovali lehce zónou, ale to je otázka času, proč proti tak kvalitnímu družstvu nemůžete hrát zónu 15 minut v kuse. Takže ještě jednou gratuluji domácím a nás čeká ještě hodně práce. Děkuji, nyní dostává prostor náš trenér. Děkuji za gratulaci. My jsme vstoupili do zápasu koncentrovaně, tak jak jsme chtěli. Říkali jsme si, že nemůžeme dopustit to, co jsme předvedli v Olomouci, na Olomoucku. Myslím, že se nám to asi 7 minut dařilo, pak Svitavy dali nějaký body a my jsme lehce znervozněli až i přes nás. Nicméně do poločasu jsme to otočili na naši stranu a dostali jsme jako v poslední vteřině hloupou trojku. To bylo de facto egal. Byli jsme od začátku ty třetí čtvrtiny agresivně v obraně, což dneska rozhodlo. Dostali jsme 69 bodů od takového týmu, jako jsou Svitavy. Samozřejmě kluba měl pravdu v tom, že nedali nějaký šoupaky a to jsme nedali taky. Takže já dneska spokojenost s obranou a lehce nás zastavili tou zónou, protože my na tu zónu moc netrénujeme, protože tam je to trošku nové ten tým, takže se spíš věnujeme to osobce a tam nás trošku přibrzdili. Nicméně potom Blagojevič dal 2 důležité trojky a zápas jsme dotáhli do pro nás důležitého vítězného konce. Takže gratulace klukům dneska hlavně za obranu a takhle oni, když budou hranit, tak to bude OK. Děkuji, ještě poprosím vás o MVP. Blagojevič. Děkuji, tím pádem končím tuto tiskovku a postupu. Dobrou cestu.